Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího subscribers replaye. Tento replay mi zaslal jeden můj divák, od kterého mi, pokud se nepletu, už tady na kanále nějaký video je. Podle mě, pokud se nepletu, tak je to video s MS3, je to od hráče Terror Drom z klanu Empros. A budeme mít tu čest se podívat na jednu z nejluxusnějších carry s typem 62. Neříkám Dragon, protože dotyčný hráč buď nevozí kamufláž Dragon, nebo nemá vůbec dragoní kamufláž. Každopádně to nic nemění na brutální výsledku, kterého tuto bitvu dosáhne. Všimněte si, že ta hra je podle rozložení v podstatě ovládacích prvků, že hraje na telefonu a ne moc velkém, právě podle toho, jak jsou vidět, jak jsou rozvrženy ovládací prvky. Takže je o to větší čest, že právě zahraje takovou tu brutální bitvu. Tak, nacházíme se na mapě naleziště mědi, neboli Copperfield anglicky. Já mu budu říkat Terror. Terror si najel vlastně na tu metkařskou pozici, no a hnedka si tady měl velmi, velmi velkou dobrou a vydatně hojnou farmu do té 150, která měla stokový dělo, dala mu jednou za 90. A rovněž tady do SU 100Y. Hráč má s typem hodina hráno, můžeme se všimnout, že má na něm zvýšen HPčka, protože nemá 1150, ale 1220, což je určitě důležitá věc. Tady už na tu T150 nabyl goldy, protože pro dělo Dragona někdy může být T150 problém, ten stroj přece jen docela vydrží. A má teda svůj první kill, tým začíná prohrávat, nyní tady má volné rány do AT8, dále tady do Jagdpanzera 4 a tým již aktuálně prohrává se skórem 1:4, neboli 3 proti 6 tankům. A zatím to vypadá, nebo zatím to nevypadá vůbec dobře a vypadá to na jednu z mnoha každodenních proher. Tady krásně míří na kopulku AT8, střílí hita. Tamhle koukám, že tam mám jednoho kolegu z klanu, který tam už umřel v našem týmu. Zabíjí tady SU 100Y, zajišťuje si svůj druhý kill a nyní svou palbu zaměří na tuto AT8, která ho cinká do věže, tady měl štěstí. Dragon je light, nemá pancíř, nicméně když se trefí přímo mantlet nebo nějaký velký úhel na věži, tak není vůbec problém právě abyste odrazili. Jak tady nyní již vám vyskočila taky animace na obrazovce, protože on mi vlastně poslal již svoje video, které uploadnul na svůj YouTube kanál, já jsem si ho stáhnul, já jsem z toho odřízl vlastně intro, outro, tak zůstal 1v4. Tady měl velkou výhodu, že si v podstatě celou bitvu držel takřka plný HPčka. No a nyní, co musí udělat? Objevil se tady Jagdpanzer 4, a musí ho zabít, protože Jagdpanzer 4 má velmi brutální DPM, má hodně přes 3000 a mohl by toho typa v celku snadno rozebrat. Nicméně ten Jagdpanzer byl hloupej, Terror si ho treknul a zabil. Zajistil si svůj čtvrtý kill a nyní je tady T21, kterou zabíjí na ránu, protože měla 200 HPček, on má 200 průměr. No a tady nyní přijdou rány na Tigrapé. Tady teda to budu se malinko zkritizovat, měl střílet, nyní už měl určitě střílet do vany hítama, který má 250 mm penetrace. Tadyhle to nemůžu nějak zkritizovat, protože sám vím, že na tači se míří docela dost na prd. Tady už teda mířil do vany, tím pádem penetroval ránu, nicméně ta AT8, která ho od začátku bitvy prudila, ta ho nyní začala střílet a s úplně poškozením za minutu AT8 není úplně radno si s nějakým způsobem zlem zahrávat. Dal ještě předtím ránu Tigrovi P a nyní je Tigr P na ránu. On je v podstatě s trochou smůly pro něj, štěstí pro nepřátelé, na soustřel té AT8 a Tigra P. Patrně tady výjíždí, snaží se spotnout tu AT8, kterou spotuje. A nyní jediný, co vlastně musí udělat, má poslední gold, musí zabít toho Tigra P. Což se mu bohužel nedaří, posledním hitem, který měl, tak mu trefuje periskop, Tigr P mu ji ještě dává ránu.
Tady to šlo asi zahrát tak, aby nestratil tolik HPček. Má poslední 12 nábojů, si všimněme, 3 Hčka, takže 3 Hčka jsou naprosto inefektivní, takže má v podstatě 9 nábojů. Má 6 kilů, z 1v4 situace to dostal na 1v1, je na ránu od AT osmičky, která je tuším na 3. Nicméně již v takové situaci, že jakmile jste s lightem na takhle otevřený mapě, tak pokud neudělá vyslovně hloupost a nenajede přímo na tu AT osmičku, takže by ho nějak zabila, trefila, tak není zase až tak náročný tu bitvu vyhrát. Má poslední minutu a půl a on se rozhoduje, co dělat. Rozhodl se, že pojede vlastně na tu heavynářskou stranu. Krásně opatrně si tady nakukuje, snaží se spotnout AT osmičku, aby někam nenaletěl a on ho nezabila, byla by škoda, aby vlastně zemřel v této fázi hry. Jakož má málo životů, tak už má taky zaplé zoufalství a taky ten perk, když zůstanete sami, že se vám zvýší dohled, což je určitě užitečný, a nyní spotuje AT osmičku. AT osmička jede dolů, tady mám pocit, že to byl Ghost Shell, že to proletělo tou kopulkou. Tady dává ránu do té kopulky krásně, už má APčka, nemá jich moc, takže už nesmí střílet jen tak na zdař bůh. Cinká kopulku AT osmičky, protože má velmi dobrý pancíř AT osmička na svůj týr a přece Dragon opravdu nemá. Já mu říkám Dragon, ale samozřejmě myslím typa 62 v tomto případě. Nemá úplně nejšťastnější penetraci na základní munici. Další ránu cinká do kopulky, AT osmička ho cinká. On přebíjí, dává ránu AT osmičce do kopulky, AT osmička ho znova cinká, nejspíš mu trfala vrchní plát a Terror dokončuje tuto bitvu 7. killem. Vyhrává situaci 1v4, zajišťuje si brutální skóre přes 4600 damage, zajišťuje si M-ko, pardon, 4500 damage, zajišťuje si M-ko, válečníka, high caliber, Rasenai a Kolobanovku. 1611 Base Expo hrál, dá se říct, v podstatě úplně sám, tuto bitvu naprosto vyhrál. 42krát vystřelil, 37krát trefil a 30krát penetroval. Nyní tady ještě u něj na videu projížděl tanky, je vidět, že opravdu neškodnil velmi velkou většinu nepřátelského týmu, viděl taky 140 000 kreditů. A jo, wow, tato bitva byla vážně super. Takže já moc krát děkuju Terrorovi, že mi zaslal tuhle bitvu, respektive, že mi dovolil ji použít, ještě od Terrora v nejbližších dnech, nejspíše uvidíte jedno video, napovídám, že to bude s francouzským TDčkem. Víc vám k tomu neřeknu, navíc se budete muset počkat. A pokud nejste odběratelem tohoto kanálu a nechcete zmeškat další video od Terora, v podstatě, které mi zaslal, já to budu komentovat, určitě nezapomeňte, nejte odebírat můj kanál, taky můžete dát like pod tohle video, pokud se vám video líbilo. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, ještě jednou děkuji Terorovi za zaslání bitvy. Mějte se moc hezky a ahoj.